porazil Vémolu a za to dostal sportovce roku. Takže mi všechno sebral. Hezký den, milí diváci Petra Show, zdravím vás z Petra Klinik, tedy z terasy Petra Klinik, a dneska mám vedle sebe fešáka, profesionálního zápasníka MMA, Carlose Vémolu. Ahoj, Carlosi, já tě vítám. Ahoj. Ahoj. Vás taky zdravím. Vy nezapomeňte hlavně lajkovat, nezapomeňte sdílet a nezapomeňte psát komentáře, protože my potřebujeme vědět, viď? No, já radši ne, já to už moc nečtu poslední dobou ty komentáře. Nečteš komentáře? Naučil jsem se to nečíst. Pod čím? Pod vším. Pod vším. Pod vším. Co používáš nejvíc? Já se snažím nepoužívat nic, ale vedou mi nějaký Instagram, nějaký YouTube a takovýhle věci, Facebook. Mm-hmm. Samozřejmě všechno mám, ale pod ničím komentáře nečtu. Jo, no je to lepší, protože já si myslím, že... Nebo co si ty myslíš o komentářích? Tak záleží o kterých, no, protože vlastně... Čím víc jste úspěšnější, tím víc máte hejtu, že jo, tak tomu patří. Na to si prostě budete muset zvykat. Já si myslím, že jo. Všichni... Myslíš, že platí to český heslo, že v Čechách se úspěchnout pouští? To platí 100%. Jo. To platí 100%. A je to jenom v Čechách nebo i v zahraničí? Jak jde. Já miluji tu Anglii, tam jsem vlastně začínal svoji kariéru, já ji miluji za tu její přejícnost. Prostě tam ty lidi fandějí, tam je to úplně jiný národ, úplně jiná mentalita, jiná kultura, a mně se to na nich hrozně líbí. Tam vlastně třeba já to vždycky dám jako příklad Eddie the Eagle. To byl vlastně jejich národní hrdina, první olympionik na lyžích, a on nikdy nic neskočil. On furt padal a skočil 30 metrů. To tady v Čechách někdo udělá, tak ho lidi ukamenují. A tam ho povzbuzovali. Tam mu celý národ fandil a nevadí, jo, že je poslední, a všichni mu fandili. A tady se vám daří, jednou klopítnete a všichni na vás nadávají. To je vidět u hokejového týmu. Všichni jsme hokejový národ, když vyhrávají medaile, všichni jim fandějí. A když jim to nejde, tak je tam jenom samá kritika, kde třeba ta Anglie ve fotbale. Oni, já to moc nepamatuju přesně, ale poslední světový titul vyhráli, myslím, v 52. roce nebo tak nějak. Je to už... No to já ti neřeknu, protože to vůbec nevím, ale... Je to hodně dlouhá doba, ale pořád jsou nejlepší, pořád budou mistři světa, pořád jim fanděj, pořád s nima držej. Pořád v těch novinách je ten nejlepší tým na světě, máme nejlepší fotbal na světě, už 50 let ho nemají, ale pořád jim fandějí, pořád jim věřejí, to u nás není. Ty jsi se setkal, nebo kdy ty jsi zažil úplně nejvíc hejtů pod svýma videem a komentem? Otevři si někdy můj Instagram, otevři si někdy můj Facebook, to je připravená na rozhovory, to stačí si otevřít, tam stačí udělat něco špatně, ale to k tomu asi patří, já se to snažím ale která situace to byla třeba? Jakákoliv. To bude, přečti si naše video, to bude v tomhletom videu, tam těch hejtů najdeš taky pár, já jsem se naučil... A když jsme docela šikovní, proč by nás hejtovali, uvidíme. Ale já jsem se naučil to nečíst, protože já pak na to mám tendenci reagovat a můj management mi radí na to nereagovat, takže na to nereaguju a snažím se to nečíst, aby mě to nerozptylo od nějakého toho směru, protože většinou tam někdo, když tam někdo něco napíše, tak tam má profilovku kočičky nebo svého pejska, ani tam nemá svůj vlastní ksich, stydí se za svůj vlastní obličej a ty mají vždycky nejvíc co říct. A jak se s takovým člověkem chcete o něčem bavit nebo něco si ty mi připadá, že by se klidněji popral teďko. Já se neperu. Já se neperu. Pokud mi to někdo nezaplatí, tak se neperu. A nemyslím si, že by mi někdo platil za to, že se peru s někým, kdo má ksicht svýho pejska nebo kočičky na Facebooku. Takže... Ale počkej, a bojí se tě třeba takhle na ulici lidi, když třeba... Já nevím, já doufám, že ne. Hodně se vlastně setkávám s tím, že působím vlastně... Jako kdyby drsně na lidi, nebo nepřátelsky. Já si myslím, že vůbec nepůsobí drsně, Carlos. Co myslíte? Jo, protože ty jsi taky říkala, když jsem sem poprvé přišel, že jste na mě koukali jako, jako na blázna. My jsme se báli. To je rozdíl. Tak jako nějak máme, mám takovou tu svůj game face. Já si ani nemyslím, že to je s tím sportem, který dělám. Já si myslím, že to je spíš z toho. Myslíš, že jsi měl game face už od narození? A teprve pak si začal dělat MMA? To je dobrá otázka. Co? Já furt říkám, že jsem se narodil připravený, ale jestli jsem se i narodil s game face, to nevím. Ale to je hezký game face, ale člověče, to je pěkný. Jsem si vybudoval, já jsem dělal přes 15 let na dveřích. A tam člověk musí mít game face. Jak tam na dveřích? Jako vyhazovač v klubech. No takhle, já jsem myslel, že jsi bouchal do dveří, že jsi to zkoušel místo pytle. Já jsem bouchal do všeho a dělal jsem na dveřích 15 let a tam musíte mít nějaký ten game face, protože za váma přijde člověk a chodí za váma opilí lidi, miliony národnostních a všeho, a vy s každým nemůžete být kamarád. Vy jste s ním kamarád, až když on je s váma kamarád, když se chová tak, jak by se měl, a musíte na těch dveřích mít nějakou profesionalitu, nějakou game face. A já jsem si ji bohužel převzal
i do života. Já nechodím proč a nerozdávám. Bohužel. No, tak a ty máš hezký úsměv. Jsou lidi, kteří chodí a rozdávají úsměvy, já je nerozdávám. Já je rozdávám, když si lidi zaslouží. A co tvoje žena? Zaslouží si úsměv? Jakdy. Ale vzhledem k tomu, že dneska má narozeniny, tak jo, dneska uvidí zaslouží, krásný bílý úsměv. Hele, a řekni mi, Karlosi, a jako, tak jaký jsi teda vlastně v soukromí, teda když jsme Gameface známe, že jo? A mě jako ženskou by se to jako zajímalo. Tak to, jsou, to, musí mít to jako... jsou otázky, které nemám rád a nerad na ně odpovídám, protože schazovat se tady nebudu. No, a, se, a samochvála smrdí, když chceš vidět, jaký jsem soukromý, tak si se budeš muset pozvat Lelu no a zeptat se jí nebo někoho, kdo mě zná, že jo? To je jako, já se tady teďka, no, počkej, rád bych tak... se vychvaloval, nezačnu no, se vychvalovat. Ať se vychválí, ale vychval se. Schazovat se taky nebudu. Tak, ale na tohle se hrozně špatně odpovídá, já nerad na to odpovídám. Jaký jsem soukromý? Musíš mi říct třeba, když se jako s ženskou pohádáš, tak co na tebe platí? Já se nehádám. Já mám vždycky pravdu. A když nemám pravdu, tak se nehádám. Já dokážu ustoupit, ale když je tam jako nějaká... game face a musí to být jasný tak. Manželce, že tam, prostě tam není, přes tam není o čem se hádat, přesně tak. Já se nehádám, pokud nemám pravdu. A v tom jsem jako neústupný. Já se nehádám, já odcházím, protože když se s někým hádám, tak to už mám z těch dveří. A když jako já se nehádám a když propukne hádka, tak pak už je problém. Ty jsi dneska strašně ukecanej, jako... ty jsi nikdy takhle ukecanej nebyl. Já jsem úplně překvapená, to je hrozně hezký. Okay, tak já už nebudu nic říkat. Ne, to se mi líbí. Ale já když se jako... fakt naseru, tak tam už je problém. A já se těm problémům snažím jako vyhýbat, takže já se nehádám. Já odcházím, já zásadně odcházím a nehádám se, protože no, mám vždycky pravdu. Jaký jsou tvoje ambice další? UFC? Tak ty ambice se měněj během let, během kariéry. Každý máme ty ambice někde jinde. Moje vlastně ambice byla jednoznačná, to bylo UFC. Mm. Já jsem 4 roky neprohrál 11 vítězství v řadě. Teďka mě ji zkazil jeden člověk a to je Attila Vek, tím, že jsem prohrál, tím, že jsem klopítnul, takže než vůbec si budu v hlavě dokázat nastavit nějaký jiný cíl nebo nějaký jiný ambice, tak jediná moje ambice je teďka ho dohnat k odvetě a porazit ho. To jsem se chtěla zeptat. Bude další zápas. Zasloužím. Další zápas bude, přesto nejde vlak, jakože Terminátor se jmenuje. Se těšíme. Jako si nikdo nemyslel, že dokážu uskutečnit ten první zápas, tak si nikdo nemyslí, že dokážu ho dokopat k odvetě, ale já ho do ní natlačím. Je to těžký ho dotlačit k odvetě? Tak určitě těžký, protože předtím on byl outsider, nikdo to od něj nečekal, všichni čekali, že vyhraju. A on neměl co ztratit a získal úplně všechno. Sebral mi úplně všechno. Všechno, co jsem tady x let budoval, tak on mi sebral. A teď to můžu sebrat já jemu. Teďka on má všechno, on porazil Vémol, on tam má tu zelenou kolonku, on mě porazil, on má teďka tu vlastně slávu z Vémoli, protože já nechci vlastně snižovat jeho výkon, je to nejlepší slovenský zápasník, šampion Bellator, udělal toho pro ten sport strašně moc, ale už je to asi skoro 8 nebo 10 let, kdy ten titul vyhrál. Od té doby nazbíral asi 8 porážek, přede mnou rok nezápasil, potom prohrál a potom šel se mnou, takže v podstatě nic neudělal během 2 let, ale porazil Vémolu a za to dostal sportovce roku. Takže to nedostal za svůj nějaký kontinuální výkon, ale za to, že porazil Vémolu. Takže mi všechno sebral a teďka on je v té pozici, kde on má všechno. No a teď to nechce ztratit. A on, když se mnou nebude zápasit, tak to nikdy nestratí. Ale tím, že se mnou bude zápasit, tak tam je dost velká šance, že o to přijde. Takže bude velice těžký ho do té klece dostat, ale... Ty se na to těšíš? Ale, no, já se na to těším. Já teď nežiju pro nic jiného. Zatímco on relaxuje, tak já trénuju. Já jsem sice na začátku říkal, že nevím na co, nevím, kdy budu zápasit, ale vlastně vím, že ta odveta přijde. Kolik máš tak jako všeobecně dětí? Všeobecně jsem zhruba v půlce, mám 3. A vedeš je ke sportu? Chceš, aby sportovali? Chceš, aby byli profíci jako ty, jako táta? Asi každý by chtěl, aby jeho děti byli sportovci. Já úplně, Linka na to ještě malá. Linka začne za chvíli. Ta začne za chvíli. Já díky té svojí sportovní kariéře jsem tak zaneprázdněnej, že na to úplně nemám čas a bohužel vlastně s matkou dětí z Londýna nejsem a ta je úplně ke sportu nevede tak, jak já bych si představoval. Kolik je teďko let? 9 a 13. No, ale ona už je dost holka stará na to, aby si dokázala říct sama. Ta jezdí na koních, ne nějak extra vrcholová třída, ale baví to a to je hlavní. A kluk taky sportuje, ale to, co pro mně přijde normální, pro ostatní lidi není normální. Jak já jsem byl zvyklý, já jsem trénoval pondělí, středa, pátek, když mi bylo třeba 6 let. A v sobotu jsem zápasil. Když mě bylo 8 nebo 9, tak si táta řekl, že to je asi málo, že trénuji jenom 4x týdně, tak ještě úterý, čtvrtek jsem hrál kondičně fotbal a v neděli jsem trénoval 7x týdnu. Já jsem byl zvyklý celý dětství trénovat 7x týdnu, takže můj kluk, když chodí
chodí na nějaký karate nebo nějaký fotbal třikrát v týdnu, tak já tak nějak mám v hlavě, že to je málo, že to nestačí, ale ono to je asi normální. Asi no. Je to úplně normální, myslím si, že celá běžný tady v Čechách není ani to, že děti chodí dvakrát týdně, což by měli samozřejmě, veď? Takže každopádně je to super, že děti chodí takhle. Ty jsi zmínil Lilinku, já ji sleduju na Instagramu, protože ona je strašně šikovná, strašně úplně perfektní, pořád se směje. Nechá vás vyspat? Ona je hodná po tatínkovi. Ona je hodná po mně, ona spí celou noc, ona je jak já, ona se nají a usne. Celou noc spí, ona nebrečí, oni nevíme, tu budíme na jídlo. Ale od malinka, ona ji musela budit na jídlo a je teda... Fakt, že Lela je skvělá máma, že poctivě na to jídlo budila a já říkám, nech jí spát, když spí, tak asi nemá hlad. Já bych ji nechal spát, ale ona ne, každý 3 hodiny budila. Teď už spí celou noc. Je teda zvyklá jako moje děti, že chodí s náma spát pozdě. Lilinka před půlnoci nechodí spát, třeba v 1 ráno a pak zase spí do 9. No, jo, takže je s náma vzhůru. Kde můj malej, ten je zvyklý, když nechodí do školy se mnou, bejt do 2, do 3 do noci na telefonu a potom spí do 12. No tak a ty, když ráno vstáváš, tak kolik hodin ráno teda trénuješ? Já ráno zásadně nevstávám. Ty ráno zásadně? Zásadně nevstávám. Já když jsem mimo sezónu, nebo jako když teď nejsem v přípravě na zápas, tak mám trénink ve 2 a potom mám trénink v 8 třeba. To je ten dvoufázový, jak jsi říkal? Tak, ten dvoufázový. Pokud nemusím schazovat, neschazuju třeba 20 kg do váhy, jako já běžně dělám, nemusím vstávat na ranní kardio, tak já si v pohodě stanu ve 12, já se nasnídám, abych byl ve 2 na tréninku a po tréninku se poobědvám. To mě na tom strašně baví, že jsem sám svým pánem, nikdy nebudu stávat podle budíku. Člověče, já jsem si myslel, že jako sportovec musí ráno stát prostě třeba v 5-6 hodin, aby prostě udělal ten ranní trénink a pak mít třeba 10 hodin. Někdo to dělá, ale vstáváte v 5-6 hodin ráno, podáte nějaký výkon. Podáte nějaký výkon, ale já budu... Ale 9 jsem mrtvá, to je pravda. Tak, a já potřebuji mít ten největší výkon v 11 večer, já jsem hlavní zápas večera, já potřebuji nastartovat v 11 večer. A ono se vlastně zápasí večer. V noci, no. Tak co... A proč? No, protože lidi ráno nechtějí chodit na zápasy, proč? Proč, já nevím. Protože to je zábava, ty chodíš do hospody ráno. To je pravda, no. Jako no, lidi se chodí bavit večer. Lidi se chodí bavit večer. A já prostě ten největší svůj výkon soustředím na večer, takže ten svůj největší výkon soustředím na ten večerní trénink. Takže proto já se úplně v pohodě do 12 vyspím. To je pravda, to je pravda. A i když jsem nezápasil, jsem tak měl. Dělal jsem na dveřích jenom proto, abych ráno nemusel stávat do práce. Já prostě nebudu ráno stávat do práce. Já jsem si sice neučil dobře ve škole, jak bych měl, abych nemusel stávat. Tak to mi řekni, jak jsi učil ve škole. Tak špatně, já jsem nechtěl stávat ani do té školy. Já jsem nestával ani do té školy, takže... Hnedka od základky si nechtěl stávat do školy? To jsem vůbec, pak na střední už jsem trošku musel stávat, aby mě z ní nevyhodili. To se ti povedlo, že tě nevyhodili? To se mě povedlo, to vždycky nějak okecal něčím, ale už tenkrát jsem věděl, že do práce prostě vstávat nebudu. A co že budu dělat škole? Večer. Hotelovou školu. Hotelovou školu, chtěl jsi být, nechtěl jsi být, číšník. No, mě tak nějak bavila ta práce s lidma, takže já jsem tenkrát měl soustředění na barmana, takže já jsem si dokázal, mě vždycky bavila ta komunikace s lidma, ta práce s lidma. Umíš namíchat koktejl? Jasně, já jsem profesionální barman, já umím jeházet s flaškama. Ježíš, to kdybychom věděli, tak by nám Carlos mohl namíchat úplně krásný nějaký koktejl. Jaký bys mi namíchal koktejl? Tak já Něco dobrýho, tak já jsem takový, já mám rád ty klasiky, můj nejoblíbenější drink je mojito, ale já si ho dávám vodkový, já ho piju vodkový, já ten rum moc nemusím. A to je můj nejoblíbenější drink, já jsem na ty klasiky. No, takže jsem měl tohleto zaměření, já jsem si dokázal tenkrát představit, že bych dělal něco takového. Mám restauraci v Volických horách, mám k tomu blízko, práce s lidma, takže ta hotelovka pro mě dávala smysl. Já jsem manuálně strašně nešikovný, já nezatluču hřebík, já nic neumím. Říkala jsem línej, že nic neumím a vždycky říkám, vidíš maminko, se živým rukama, poctivě se živým rukama, nejen sebe i tebe. Takže nakonec jsem to těma rukama zvládnul, ale to, že nebudu stávat, to jsem věděl od dudlýho věku. Jaké se ti líbí ženy? Jaký se mi líbí? Neříkej, že hubený blondýny. Tak hubený úplně ne, ale mně se líbí právě, že jste ta estetická klinika. Mně se líbí všechno, co není přírodní. Mně se líbí všechno, co je vidět, že je umělý. Jak to jsou velký rty, velký prsa, velký zadky, dlouhý blondětý vlasy. Já jsem takový, co blondětý, všimli jste si, že řekl blondě. Musí to být blondýny. To, co lidi říkají, že se jim nelíbí, ale pak to stejně očukmuju na Instagramu tyhle holky, o kterých mluvím, jasný, tak mají 2 miliony sledujících a tak dále, takže já jsem na tu umělou krásu. Takže já vlastně tebe neuspokojím v naší činnosti, protože my se snažíme všechno dělat přirozeně.
To se mě právě nelíbí. To se mě právě nelíbí a zhodně doktorama tady i v Čechách jsem měl jako dost problémů, protože já jak říkám, že třeba působím nepříjemně, tak já kolikrát jsem s partnerkou přišel na kliniku a říkám... Ještě tam s ní ještě přijdeš tomu doktorovi? No, já tam jdu, já řeknu, jak chci, aby to vypadalo. Říkám, partnerka by chtěla tady 2 ml do rtu a on... Takhle to ty umíš rovnou říct? A on, no to mi nedávám, já dávám maximálně 1 ml. No. A já říkám, a proč? No. Mně se to nelíbí, co mě je potom, co tobě se nelíbí, já to platím. A když tam nedáš 2, jako, že tobě se to nelíbí. Slibuju ti, že náš doktor jí dá i 3 ml. No, jako jemu se to nelíbí, ale já mu to platím, takže já mu mám platit za to, co jemu se líbí, tak děláš si ze mě brdel. Tak prostě, když tam chce, ona vyloženě přijde, já tam chci 2 ml a oni řekne, já tam dám jeden, protože se mně to nelíbí. Nesundá pláš a ona vytáhne fotku a řekne, mně se líbí tohle, takhle bych to chtěla. A on řekne, že to je strašný. Tak kde jsme? No nechci je úplně jmenovat, ale sice to jsou české kapacity, ale automaticky odcházím. Buď to udělá, anebo odcházím a jdu někam, kde to udělají. Prostě když každý máme rád něco jiného, někdo rád brolky, někdo jiný rád holky. A když ta holka chce 2 ml a doktor řekne, že jí to nedá, protože se mu to nelíbí. Když bychom se bavili o některých jiných operacích, že tam jsou zdravotní rizika nebo problémy, tak to už jsem, nechci to poslouchat, ano? Ale jsem ochotný si to vyslechnout. Ale jakože se mu to nelíbí a že tuhle tu estetiku nedělá, tak to poslouchat nechci, to když já to musím platit. Ještě jeden dotaz. Něčím hrozně hezký voníš, co to je? Já mám od svého kamaráda, od Martina Dejdara, udělaný vlastně svůj první takovej vlajkovou loď svých KTV parfémů. Takže tohle to bude první KTV ve Molice a dlouho jsme vybírali a přebírali a myslím si, že tahle ta vůně je hodně cítím silná. Cítím koriandr pod oktagonu. A těším se na to, že vlastně... Nevymáchaný ručník a nevím, co všechno se v tom mísí. Jo, nevíš, jaké jsou tam ještě další přísady. Těším se na to, že vlastně budu první MMA zápasník se svým parfémem. Tak teda přátelé, kdo budete chtít vonit jako Carlos Terminator Vémola, tak má nový parfém KTV. Os. Jo. Tak Carlosi, já ti strašně moc děkuju za to, že jsi přišel do Petra Show. A hrozně moc si toho vážíme. Já vám děkuji za pozvání. Klidně přijď, my ti píchneme 2 ml u nás. Okay. I tobě, kdyby si chtěl. A samozřejmě, ať se ti dobře bojuje, ať vyhráváš. Ať se mi dobře hraje. Ať se ti dobře hraje to MMA. Carlos Vémola. Sdílejte, komentujte, lajkujte, hlavně dávejte palce nahoru, viď? Protože my neradi čteme ty negativní komentáře. Ty to budeš číst a pak mi budeš říkat. Tak jo, já ti to budu přeposílat, jo? Já. A když tak na to budeme odepisovat. Ty, já ne.